Akademická malířka Ivana Jurná miluje koně a na její tvorbě je to znát. Ráda maluje portréty i monumentální obrazy těchto krásných zvířat, která nazývá svými přáteli. Výzvu vyzdobit koňským příběhem z Difarmy Skalka proto nemohla odmítnout. Myslím si, že k těm budovám a k celému tomu zámku a areálu se hodí, aby to mělo nějaký jeden kabát, a vlastně ta koňská stezka, která tady skutečně vedla, se nabízela, aby se tady udělali koňský témata ve velkém. Farma Skalka byla kdysi místem, kde se pocestní mohli zastavit, odpočinout si, občerstvit sebe i svůj zvířecí doprovod. A podobně by tomu mohlo být i v budoucnu. Chtěli bychom z toho udělat významné turistické místo, které by nenarušilo chod naší farmy, která je především k terapeutickým účelům. Spíš by toto místo mělo přispět k integraci lidí s mentálním a kombinovaným postižením do naší společnosti. Rekonstrukce farmy Skalka zatím ještě neskončila. Její zdi v budoucnu ozdobí další kreslené výjevy ze života koní a Matěj Lipský už v hlavě nosí další plány. Pokud se shodneme s naším zřizovatelem, jímž je Ministerstvo práce a sociálních věcí, jsou takové, že bychom na této farmě chtěli vybudovat sociální podnik nebo něco jako sociální podnik, že by klienti zde měli občerstvení nebo kavárnu a že by zde pracovali a vlastně by mohli nějakým způsobem nabídnout své služby turistům nebo lidem, kteří by měli zájem o toto kouzelné místo. Prvním krokem ke splnění tohoto záměru bylo otevření farmy Skalka veřejnosti. Návštěvníci se zde setkají s klienty centra sociálních služeb, mohou si zajezdit na koni nebo si prohlédnout nové nástěnné malby.